díky dostanou dva stadionu a to při příležitosti z posledního mistrovského utkání letošní podzimní sezóny. Něco chcete doma si mistrů Rusekýho z hosty Staré Hora Černic, jejich hráče a příznice jsme rovněž tady hráče Štěvý. Vítáme. V druhém kole naši dnešní hosté zvítězili nad Štěvými dvorami 2-3 po konce 3-0. Pojďme, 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 poj
Voglio
Pojď na Vítka. Ne, ne! Zaňa! A jdeme, jdeme nahoru, jdeme nahoru! Ne, ver, haš. Haš, jeden vlastně, pojď. Pozor na ten break! Pozor na ten break!
Pojď, zase Fiorentina, zprava, pojď, jdem!
stop, stop, stop! Nahoru, nahoru, vásaj, nahoru! Je to přeuštěný, tady je to přeuštěný. Točíme, pojď, jaj, jaj, točíme! Strana, pojď, Major, věj, hop! Jedem! Nabídka, nabídka, znova! Váca, Váca může, pojď, ale Váca sám, tam, dej, dej, nabáděj, nabáděj! Stojíte tam vedle sebe! Ano, pojď, a přesně! Přesně, pilu, pilu! Znova, znova, odskoč! Předělák, odskoč! Přijdou, přijdou! Znova, rotace, rotace! Vyšáku, nabídka! Ano, výborně, pojď! No! Ty vole! Dominiku, zpívo! To je ono, to je ono, kejno! To je strašně u sebe, stojíte, volá ty hráči, jsou hodní! Ale hodno! Vás to výborně! Dělej, znova tlak, tlak, výbor, dělej, nejde go otočit, nejde go otočit. My ho necháme takhle otočit, rychle. Jelda, hop, ano! Jde, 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 tady, tady, tady! Přesně, do nohy! Zase, do nohy, nabídka! Útočník! Ne, dělej, dělej, zacuť! Výborně, výborně, Vildo! Jak mohli být tři hráči volný, vole? Ani to zadu nebyl! Hele, když to vyvádíš to per, musíte banán nebo ty nebo Míša. Banán, Míšo, když to vyvádí stopé, tak jeden z vás musí proti, buď ty nebo banán. Jo, nemůžete stát dva. Hej, hej! Za Kubu! Druhé to naše. Máme tady máme dostat. Hulda, zů! Podívej, vole! Hej, hej! Dobře. Můžeš navádět. Přijdou, přijdou! Dobrý, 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 jsme tam. Přesně! Čistě, čistě, čistě! Čistě, ano! Do prostoru, pojď! První hlava, první hlava! A než, než dobrý, jdi dobrý! Jdi do góla, jdi sám! Jdi dobrý! Ano! Je vole! Jirko, Jirko, super, super, takhle to dovnitř, jo, jedna do jedna. Sám!
A jednoduše. Dobře. Pojď pro sebe, Míšo. A blíž se zase Jirko, nečekej. To je těžký. Čistě. Nenech se. Dělej, dojď, teď. Tak, a jsme tam. Přikrej. A jdi dovnitř. Ano, dovnitř. Prožívaj, máš levou nohu. Dobře, dohraj! Pojď,
ještě. Nepouštěj se do toho. Spero, spero, Ajoliti, spero. Nejde na to. Otevřu! Je to! Papita! Do prdele! A kresu, aby se neúplně sám! To víš, vole, ale my zase jsme bez míče, vole. Ne, má, tam má. Nevadí, to nevadí. To nevadí, ale... Jenom prostor, jenom prostor. Nemá kam, tak a jdeme nahoru. Pojď, Jirko, ale hraj. Vai, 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 vai,
jo? Ja sam je pojel, ja sam je pojel.
Otoč! Před, dobrý! Otoč, pojď! Musíš, Jaru! Hej, pojď, sražte to k sobě. Srazíme k sobě, pojď. Dole, dostaň ho pod tlak, Půjde sám. Pojď, tlak. Pojď, Paolo, go! Na co čeká? Oni aspoň zakončili střední na Roma. Pojď, Banáre, pojď, dostaň ho pod tlak! A sbírej! Jej, odsouvej to, půjde jedna na jedna! Kice, tak! Ještě! Zdává, vystupuj! Otoč! Jedenáctá! Remirováclava! Tak, pojďme, Míšáku, posunem to postupně. Pojď jedný! Pivo!
Co to je? Sám. Hej, pojď, nic. Pojď, Thank you.
Proč tam chodíme tady? Když tady tu zahráváme na hodně. Ježišmarja. To udělal s tím vodníkem teď. Nabídka! Jadu! Výborně, pokračuj Rušáku, chyčo, chyčo. Pojď, jsme tam nalezli. Pojď, zavřil tam! Pojď ještě! Ah!
vejš, jo? Můžeš vejš? Tak jde jak, jde jak, jo? Pojď, ostrý, jo, ostrý! Ostrý, trafí to! Zastaň se to! Teď Míšo, můžeš, teď můžeš. Nabíráme, tak Václav opadá. Výborně, tak. Výborně, vyvez, vyvez, Míšo, můžeš vyvez. Výborně, dobře. Pojď, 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 Thank you.
počkej, postav to, postav to! Můžeš uvést! Pojď, Míšo. Hejzer, čistě, čistě, vytlačíme ho, čistě, vytlačíme ho. Nemákám, nemákám. Tak, výborně, Mišáku. Je zastavený, tak. Ne, Pager. Do banana zase hledej. Srovnej se! Jeden Vildo, dělej! Nenech se! Nenech ho otočit! Nenech ho otočit! Jdej se, jak to dokonče! Ustup, půj ty vole! Tam ustoupil do prdele! Vildo, Vildo, Vildo! Vildo, Vildo, nemůže ho něho ustupovat! Je? On pak dá takový čistý balón! Kejno, vale, chytnem se, jo, chytnem se! Předej si hráče, předej si ho! Dělej, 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 reaguj! Posun, jenom si posun, hej, Pavle, musíš, Pavle!
dobře. Ještě máme. Radši do toho nekopej. Kdybych viděl, že to neumíš, tak jsem si myslel, že jsi to udělal smárně. Myslíš, kopej to rukou, vole. Ty jsi hrál za kolacího, vole. Jo. Hej, tak to nešlo. Protože dobře to udělal! Dobro! Dobro! Pojďme se dosadit ten píčka! Dobře to udělal! Dobrá reakce.
Ďalej, poď do toho prostoru. Rušiu, poď! Poď! Poď nahoru, daj! Odsúvaj to!
přitáhni to! Přesně, zdají nohou, zdají nohou! Šanci! Tohle se dává přerušení, ne? Karta, ne? Takhle! Ty vole! Dube! Dube, 20 minut, protože si žlutou kartu! Co za sebe máš, ty sračky do prdele? Se mě sereš. To je úplně hovno. Za co? Víš, jako já to nemyslím zle, já se nechci dát rád tím tomu věci nadávat. Tak mi řekneš, ať si tomu chce růst. Ne, tak už si dávno prv, protože nemáš. Tak to máš zvolené. Hele, já fakt nechci dělat. Ale vy jste dostali tu druhou. Oni ji nemají taky, takže tam by taky na té střídačce nikdo nebojí. Co, co dolku? Teď si si vědí dál. Hele, to jste dostali do toho života. Ne, proto jsem se rozčílil, vole, že to... Že to bylo, že jsme šli... Jo, jo, to, přesně. Dobrá! Ano, hej! Dělej, výborně! Thank you.
Připrav, ale zase, Pojď, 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 pojď,
Pojď, pojď Játro, lajnu, Játro! Lajna, lajna. Volnej prostor. Tak. Výborně, Pero, zase držíme balón. No, ne, ne, lajna ještě. Dobrej. Jo! Jo! Ale tady konečně se zapojil do toho jura, Michel a Samuel to vytvořili. Nezvednou hlavu. Troufík dolů, jo, jo, pojď.
Vojtka, Voky, pojďte. Oh, dobrá práce, Vojdo. O, standardka, bráníme! Sobě! Jirka! Barán, pojď! Kde jsi dáš, jo? Didi!
Thank you.
Thank you.